Já vás moc zdravím a dneska bych vám chtěla říct pár vět k naplněnému životu, který vede ke štěstí. Já jsem se v mojí praxi setkala u mnoha klientů s tím, že jsou přesvědčeni o tom, že jsou lidé ve dvou skupinách. Ti, co mají štěstí, a ti, co ho zkrátka nemají a jsou odsouzeni žít neprospěšný život, který jim nevyhovuje, ve kterým se cítí úzkostně, ve kterým prociťují deprivaci, stres a tak podobně. Jenže to je obrovský omyl. Já sama jsem tady v tom omylu žila mnoho let, kdy jsem opravdu v období, kdy se mi vůbec nic nedařilo, byla přesvědčená bytostně o tom, že to tak je prostě psáno v osudu nebo ve hvězdách a s každým dalším karambolem jsem o tom byla přesvědčená víc a víc. Ono to je logický, protože pokud se nám děje neustále něco, co nechceme, aby se nám dělo, a my žijeme v iluzi, že děláme maximum pro to, aby to tak nebylo, zdůrazňuji to slovo iluze, to vysvětlím později, tak logicky vzato nás ani nemůže nic jiného napadnout. Jenže pokud toto chceme nějak změnit, musíme se ponořit hluboko do sebe. Zkuste si položit otázku, co opravdu chcete. Co chcete a co by vás naplňovalo. Také co nechcete a proč, co třeba ve vás vzbuzuje špatné pocity. Dejte si dokupy záměr. Položte si otázku, jestli máte specifikovaný záměr na tento rok, na příští rok, anebo na následujících 5 let. Zamyslete se nad tím, které věci, byť vás nebaví, anebo vás vyčerpávají, musíte dělat. A pokud už je musíte dělat, zkuste v nich najít něco, co by na nich šlo najít pozitivního. Ono v každém procesu, ať je vám sebe víc proti srsti, lze najít alespoň malinká maličkost, která vám může být do budoucna k užitku. Pokud nejde už vyloženě o zkušenost, tak to může být třeba, že si cizilizujete nějakou vlastnost nebo že se v něčem prostě zlepšujete. Pokládejte si otázku, co musíte udělat pro to, abyste šťastní opravdu byli. My lidé často žijeme životy podle úplně cizího scénáře. Od dětství nás učí rodiče, prarodiče, učitelé a naši trenéři hrát takovou hru, že vlastně se jim snažíme zavděčit, snažíme se dělat to, co od nás požadují, snažíme se to, co oni vlastně pokládají za správné. A jako malé děti vůbec nepřemýšlíme o tom, jestli to tak je nebo není. A nebo se možná chvilku snažíme jako se bránit, vzdorovat, ale po 2-3 domácích karambolech toho necháme a zkrátka se přizpůsobíme. A potom roky a roky v sobě upevňujeme podvědomý vzorec o tom, že abych nás lidi měli rádi, aby jsme si jim zalíbili, aby jsme byli pro okolí přijatelní, aby jsme zapadli do toho davu, tak se musíme naučit plnit to, co oni od nás očekávají. Jenže to je obrovský omyl a tato mýlka vede ke spoustě nešťastných životů, ke spoustě nešťastných osudů a stejně nastane bod, kdy ti lidé zjistí, že už takhle dál nemůžou a potom většinou s tím chtějí anebo začínají něco dělat. Neumíte si představit, kolik takovýchto osudů už pohřbilo snů a tužeb. Vždycky, když to poslouchám od klientů, tak se nestačím divit, co všechno dokázali zapomenout a v mysli pohřbít jenom pro klid doma, nebo jenom pro klid s partnerem, nebo jenom pro klid ve škole. A otázkou je, jestli vnímáte, že to je správné, anebo jestli vnímáte, že to je jenom prostě naučený a rigidní chování, který vám nic prospěšného pro vás jako bytost nemůže přinést. Lidé se dělí do takových 4 skupin. Ta první skupina to jsou nevědomí lidé, kteří si žijí svoje životy a mají opravdu pocit, že to, co se jim děje, ať už je to ten den něco špatného anebo dobrého, tak to tak má být. Oni ani nemají třeba v
puzení něco na tom měnit anebo o tom dumat. Ty to prostě přijmuli a tuto životní roli hrajou jako stroje a prostě fungují a jdou dopředu, někdy se cítí špatně, někdy dobře, ale nijak neskoumají a nehledají tu příčinu. Ta druhá skupina, to jsou vědomí lidé, kteří ale vědí, že je něco v jejich životě špatně, že to tak nechtějí, ale než by upřednostnili řešení, tak tuto věc jako schazují na okolí. To znamená, oni hledají viníky. Takže ukazují právě v dospělosti na rodiče, na sourozence, na učitele, na trenéry a říkají, proč žijou takový neprospěšný život, jaký žijí, protože tito a tito lidé je k tomu nasměrovali. Třetí skupina jsou lidé, kteří se rozhodnou, že budou něco dělat, že opravdu chtějí ve svém životě něco změnit a začnou dělat jednotlivé konkrétní kroky. Kámen úrazu bývá v tom, že když jim jeden, dva, tři dané kroky nevyjdou a oni zjišťují, že nemají hned prostě zpětnou vazbu, tak většinou se na to vykašlou a řeknou si, že to nefunguje a vrací se do těch zajetých kolejí. No a čtvrtá skupina, to jsou lidé, kteří se prostě nevzdají, kteří po té trnité cestě jdou a jsou srozuměni s tím, že pokud roky předtím budovali neprospěšné žití, tak nemůžou chtít po týdnu anebo po měsíci zázrak a dokáží se ocenit za každý malý krůček, který udělají na té cestě, která vede k jejich cíli. Velmi často vidím, že lidé se nechávají pohltit vnějšími atributy. To znamená, člověk, který se cítí tak nějak na draka, tak než by se otočil do svého nitra, tak to řeší tak, že si jde spravit náladu něčím jiným. To znamená, hodiny telefonuje s kamarádkou, nebo si jde koupit něco na sebe, nebo se odejde s partou bavit. A ono mu je na chviličku líp, ale potom, když se vrátí zase do toho bodu, tak je mu úplně stejně, anebo je mu mnohem hůř, protože ta příčina té nespokojenosti, ta leží uvnitř. To znamená, že ty vnější atributy, které se nám snaží dnešní hodně konzumní společnost podsunout, jsou jenom takové berličky, které vás na chvilku podrží a potom spadnete dolů anebo ještě níž. Nedegradujte svou bytost do role hmotného těla, protože vaše bytost zmůže úplně všechno, co vy budete chtít, čemu budete věřit a o čem budete přemýšlet. Takže vyhrabejte svoje sny, vyhrabejte svoje touhy, nenechte se zastrašit a udělejte alespoň první krok z vaší komfortní zóny. A neočekávejte výsledek hned. Ta cesta, to je dřina, ale pokud si vezmete, že po té cestě budete míjet jednotlivé milníky, které vám ukážou, že se máte lépe a lépe, i když třeba ten úplně komplexní cíl, po kterém jdete, je ještě v mlze před vámi, tak to stojí za to, protože se pohybujete vpřed a o tom žití a bytí na této planetě je. Takže pokud chcete vykročit ke šťastnému a plnohodnotnému životu, udělejte to hned teď, nebo to udělejte hned zítra a nenechte se nikým a ničím odradit, protože odpověď na všechny vaše otázky, jak dosáhnout štěstí, máte uvnitř. Mějte se krásně.